tak vidíš, tak to přečti. Připrav sobě hroudu kvasnic, vejce, cukr, hladkou mouku, vlažné mléko, citronovou kůru a... No čti. Citronovou kůru a... A co? A sůl! Ty říkám, bez soli to nejde. Prázdná makovice. Místo soli dáme koření a bude chutí až. Teď to sem začneme hned. Tak rozbij jedno. Narodil se mladý švec, starý pro něj dělal klec. Ten švec lidí, to jsem já, pořád volám do světa. Puste mě z té klece ven, budu zpívat celý den. Prosím tě, co to provádíš? Už jsem to nemohl vydržet. Musel jsem si odskočit zaspívat. Nejsi zdejší, viď? Jinak bys věděl, že je u nás v půlnočním království zakázáno zpívat. A když tak sedíš celý den na verpánku a nesmíš pípnout, musíš si aspoň jednou za den odskočit na písničku. Ještě štěstí, že to mám tak blízko sem, do Miroslavovy země. A proč se u vás vlastně nesmí zpívat? Prý to zdržuje v práci a kde si, co si. Jo, tady se dějí věci, to teprve uvidíš. Pojď. Co čekáš? Hoď mi míč a hned! Neslyšel jsi? To je můj míč. Potkáte lidi, které přitahuje vzrušení a adrenalinové zábavy. Jsou rebelové bez příčiny, zbožňují iluzi, že jsou mocní, nerespektují sociální pravidla, morální normy ani zvyklosti. A ve vztahu k bezpečí druhých lidí jsou bezohlední. Slibují, aniž by měli v úmyslu dodržet slovo. Zjistíte u nich opakované kriminální chování, které jim prošlo. Jestliže něco chtějí, dokáží být z toho důvodu velmi milí a oslniví. Snadno, velmistrovsky lžou, chtějí něco dosáhnout. Špatně hospodaří s penězi, charakteristické je taková ta povznesenost, bývají nad věcí. Snadno fyzicky zaútočí, jestliže někomu něco špatného provedou, jsou vždy přesvědčeni, za to může druhá strana, a pokud by měla příležitost, že udělá to samé. Nemají výčitky svědomí. Důležité je následující poznání. Přibližně čtvrtina lidí s antisociální poruchou osobnosti jsou psychopati v úzkém anglosaském slova smyslu. Cynické a věcné dělení říká, že jsou dvě třídy psychopatů. Úspěšní a neúspěšní. Neúspěšní psychopati sedí v kriminále, úspěšní v čele správních rad. Psychopatie se diagnostikuje psychopathy checklist. Je
Pro adolescenty, pro dospělé je vyhledávací. 4 pilíře psychopatie jsou afektivní pilíř. Ti lidé nemají výčitky svědomí, neznají pocit viny, mají oploštělou afektivitu, jsou bezcitní a otrlí, neznají nebo nevědí, co je empatie a nepřebírají odpovědnost za vlastní činy. Druhý pilíř jsou interpersonální rozměry, bývají nápadně vymluvní, velikáští, sebepřeceňování, patologická lhavost a jsou excelentní manipulátoři. Třetí je životní styl. Potřeba trvalé stimulace zvenčí, parazitní životní styl, nudí se, nemývají realistické dlouhodobé cíle a jsou impulzivní. A konečně čtvrtý, antisociální rozměry, špatná sebekontrola, bývají problémy s chováním v dětství a v adolescenci, delikvence v dětství, bývají kriminálně univerzální a pokud jsou podmíněně odsouzení, bývá to podmíněné odsouzení zrušeno. Platí. Všichni psychopati mají antisociální poruchu osobnosti, ale jen čtvrtina lidí s antisociální poruchou osobnosti jsou psychopati. Je to klíčově důležité rozlišení diagnostické. Pro psychoterapii ve vězení a pro podmíněné propuštění. Neboť dobrý, inteligentní psychopat vždycky zmákne svého psychoterapeuta nebo psychoterapeutku. Naučí se od něj vše a je v tom o třídu lepší. Za další, prakticky vždy docílí podmíněné propuštění. Může sedět pro sadistickou vraždu 15 let, přesvědčí celé okolí, že přestoupil na víru nebo na 2 víry najednou a v noci po propuštění z vlaku zmasakruje další oběť. Proč je psychopat psychopatem? Za něco mohou geny. A otrlost jsou dány geneticky. S tím se nedá nic dělat. Čekající se na kouří, vysoce roste pravděpodobnost, že děti budou mít ADHD, čili poruchu chování s hyperkinetickou, a tam je pravděpodobnost, že přejdou do psychopatické poruchy osobnosti mezi 5 a 15%. Porucha vazby. V zásadě dnes existují 2 typy vazby, organizované a desorganizované vazby. Vazbu si sebou neseme celý život. Čili to, co se vyrobí mezi tím 6., 7. měsícem a 2. rokem života, si nakódujeme a je to v našich nevědomých neboli implicitních pamětech do zbytku našeho života. Tak. Psychopatie jako porucha funkce takzvaného morálního mozku. Tam máte vyznačené mozky, takže tito psychopati se neurobiologicky odlišují. Mají odlišně postavené některé části mozku, než mají nepsychopati. Tyto oblasti mozkové nejsou centry, jsou to uzly konektomů, čili uzly sítí neuronálních. Tohle je takzvaný defaultní neboli implicitní systém, když to řeknu nadneseně, tohle je duše jednoho člověka. Tahle mašinerie ukazuje jáství. Myslíme-li na sebe, tak se nám aktivují vnitřní plochy čelních laloků, některé části a zevní plochy temenních a spánkových laloků. Mají to všichni lidé stejné ve všech kulturách, tuto aktivitu, když myslí na sebe a vedou vnitřní řeč. No a tady vidíte řezy asi po centimetru. No, úměrně stupni psychopatie je ten systém nízce aktivní, nízce a nížeji. Tak, tady máte oblasti mozku, které se aktivují při empatickém prožitku. Čili tehdy jsme-li schopni vcítit se do něčího trápení, radosti. To není sympatie, to je empatie, čili jsme spoluúčastní.
Když přijdou mámy, přinesou dítě s zlomenou nožičkou a říkají, nás to bolí, tak se některý chirurgové rozčilují, říkají, jaký vás, jeho to bolí. Nemají pravdu. Tu matku to bolí naprosto stejně, má stejnou aktivitu bolesti v mozku jako to dítě, jenom nemá periferní signalizaci. Tohle je lepidlo lidské společnosti. No a teď se podívejte sem, takhle neempatizuje psychopat. Nemá to tam. Napravo. Tady to máte v petu. Proto se říká, že jsou chladní. Napravo. Tak. Jak jsem řekl, neúspěšní psychopati končí ve vězení. V současném světě je psychopatů, vyslovených psychopatů v našich věznicích toho tvrdšího typu asi 50%. Pachatelé chodili po Praze a netajili se svým plánem. Nikdo nezasáhl v rámci ochrany lidských práv. Úspěšní psychopati, jak jsem řekl, nastupují na práva nebo na ekonomii. I sociálně obratní, sociálně dobře přizpůsobení, hadi ve fraku. Jaké jsou varovné znaky podnikového psychopata? Využívání druhých lidí a snižování jejich hodnoty, nezájem o potřeby podřízených v případě, že to šéfovi nevyhovuje. Snaha přivlastnit si veškeré zásluhy, podrážení lidí, kteří by soupeřili o úspěch, vystupňovaná kritika druhých lidí, vytváření obětních beránků, krajní sebeprosazení a chování vyžadující pozornost, sklon vidět všechny události v pojmech sloužících vlastní kariéře, nepřipouští kritiku vlastní osoby, nepodložené obavy, že ho chtějí nebo ji druzí lidé poškodit, vyhledávání přízně nadřízených a současně žádná podpora podřízených. Tohle je zajímavé, to bylo napsané jako černý humor, tahle kniha. 48 Laws of Power. Ale zjistilo se, že to podnikoví psychopati studujou jako modlitbičku, učej se to. Takže tvář se jako přítel, jednej jako špion. Žádáš-li o pomoc, apeluj u druhých lidí na vlastní zájmy, nikdy ne na vděčnost. Nedůvěřuj svým přátelům, raději se nauč využívat své nepřátele, dbej o svou pověst, mnohé na ní záleží. Nikdy nedělej sám, co za tebe mohou udělat druzí. Vyhýbej se nešťastníkům a smolařům. Nauč se činit lidi na sobě závislými. Uplatňuj kromě nepoctivosti i poctivost a štědrost, aby se odzbrojil svou oběť. Nevyzrazuj své záměry. Vždy říkej méně, než je třeba. Své nepřátele bez milosti likviduj. Udržuj ostatní v nejistotě a vytvářej atmosféru nepředvídatelnosti. Nikomu se nesvěřuj. Udeř pastýře a ovečky se rozprchnou. Čím vyšší skóre psychopatie managementu, tím nižší míra firem nebo podniku angažovat se v sociálně žádoucích směrech, přátelském vztahu k životnímu prostředí, práce ve prospěch komunity a pozitivního vztahu k zaměstnancům. Podnikoví psychopati a sérioví vrazi. Ukázalo následující. Úspěšní psychopati se od neúspěšných psychopatů odlišují stavbou a funkcí mozku v řadě oblastí, charakterizuje agrese ve vztazích, na špinavou práci mají lidi, zatímco zločinnost tzv. Modrých límečků charakterizuje přímá fyzická agrese. Tak. Psychopat nie je schopný prežívať emócie k iným ľuďom. K sebe prežíva celé spektrum emócií, seba miluje, lebo ďalšou vlastnosťou psychopátie je sebastrednosť. Ten človek pozná miniatúry svojich porývov, vie presne analyzovať svoju stolicu každé ráno
ale to je človek, ktorý naozaj má seba v centre diania, v centre vesmíru. Porucha osobnosti sa vyskytuje. Jasné, že má zase tu o mnoho viac ženskú tvár, my sme o mnoho manipulatívnejšie, viac emocionálne, menej agresívne, čiže môžeme mať také nádherné hysterické poruchy osobnosti, môžeme byť také farebné ohňostroje, ktoré búchajú vždy vtedy, keď treba vzbudiť pozornosť. A všetci psychopati sú schopní pracovať, lebo oni sú ako sáčok s vodou, oni dokážu kopírovať povrch. Čiže dokážu vyhovieť požiadavkám zamestnávateľa. Im ide o moc a to je to, čo s psychopatom spôsobuje naozaj veľkú slasť, vlastniť a manipulovať. Potom im ide naozaj o uplatňovanie a cítia sa ako veľmi silné osobnosti, keď môžu psychicky manipulovať. A ak psychopat má nejaké zbranie, tak jeho hlavným mečom je psychická manipulácia a potrebujú bojovať. To sú ľudia, ktorí vedia byť sofistikovaní a agresívni. Oni milujú súťaženie, závody, vyhrávať akýmikoľvek prostriedkami. Oni si hľadajú nás, poctivých, slušných, pracovitých, seba obvinujúcich. Viete, my sme učení tí ostatní v sebe hľadať chybu, mlčať, lebo práca na nás má nás chváliť, rôzne tieto veselé príslovia v nás fungujú. Čiže oni si hľadajú náš slušných neurotikov, lebo my sme nimi poprvé neuveriteľne očarení a po druhé, veľmi dlho s nimi vieme, ale masívne zneužívať. Oni nám dajú napapať. A my sme zrazu ocenení, my sa cítime výnimočne. My dostaneme taký ten krajček toho psychopatického chlebíka, ten je veľmi mňam. Lebo každý z nás túži v živote zažiť exkluzivitu. Že by nás nevymenili, že sme na tom svete dôležití, že nás niekto vníma a oceňuje. A potom neuveriteľne využívajú všetky princípy psychickej manipulácie. Že ak sme my koník, tak oni nám dajú napapať, ale oni nás potom aj osedlajú. A potom už je tá odpoveď, že no už len preto, že máme to sedlo. A potom nás nejakú dobu začne veľmi tlačiť a potom sa začnú vynárať témy mobbingu, to znamená šikany na pracovisku, otvorí sa veľká téma psychosomatických ochorení, lebo pod šéfovaním takéhoto človeka môže spústa ľudí aj ochorieť a reálne si pokaziť život znížením kvality života. Čiže to je taká pingpongová hra, kde ale my tú raketku držíme tiež a tiež im odpalujeme. Oni milujú riadiť ľudí a vlastne ako keby ich prioritou nie je podať nejaký výkon, vytvoriť nejaké dielo, ale užiť si to, že to sú úspešní bábkoherci, že vedia narábať s tými bábkami, čo sú tí pracovníci. Napríklad som mala klienta, ktorého jeho nadriadená, Sigmund Freud by ju nazval vagina dentalis, lebo tak volal on ženy psychopatky bažiace pomoci. Uhnala toho človeka až k tomu, že priamo pred ňou prežil a stal sa mu infarkt. Neuveriteľným tlakom, presom, ako som hovorila, psychopati mutujú realitu, čiže ona hovorila veci úplne inak, ako sú, sa rozčulil, dostal tam infarkt, prežil ho, bol na penke, vrátil sa a ona nikdy nezmenila svoje jednanie. Čiže on pochopil, že jediné riešenie je kade ľahšie. To je najsilnejší liek na psychopatov, kade ľahšie. Im veci nevysvetlíte, ich nezmeníte a to je ako hrách o stenu, že to je, že z vás to stojí ďalšiu energiu. My žijeme teraz druh spoločenského fungovania, ktorý praje psychopatom. Ten konzum, ten výkon, tá dravosť, ten individualizmus, to je olej do stroja psychopata. Takže žijeme v prostredí, ktoré je, tak poviem to tak veselo, propsychopatické. To znamená, že oni sú rastlinky, ktorým sa tu dobre rastie. Otázka je, či oni vytvorili toto prostredie, alebo sú jeho produktom. Ale tam je iný príbeh. Oni by bez nás, normálnych ľudí, nikdy nevedeli fungovať, lebo oni sú cudzopasníci. Oni sú naozaj ako tá rastlinka, ktorá obopíma ten strom. A keby sme my s nimi aktívne nekooperovali, tak by veľmi rýchlo umreli na podvýživu. A tu funguje takéto vtipné psychologické, že každé sado si hľadá svoje maso. Tady je test
tesař, klempíř, zedník a ten, co otesává kameny, je kameník. A tady služka, oráč, kamnář, ten, když se umeje, je k nepoznání kominík. Ten dláždí ulice, ten kove podkovy, ta krmí slepice, ta peče cukroví, ten umí to a ten zas tohle. A všichni dohromady udělají moc. A tu je platné, skočí havíř. Já sádám dolů do dolů a dolů jurudu. A tady rybář, kejklíř, dudák. Já mám rád každou písničku na dudy za dudu. Já louhuju kůže. Já z nich šiju boty. Já pěstuju růže. Já látám kalhoty. Ten umí to a ta zas tohle. A všichni dohromady uděláme moc. My všichni budem na tom lépe, když dáte rady nám a my vám dáme své rady. Když všichni všechno všechněm dáme, tak budou všichni lidi všechno mít dohromady. Když širší ulice a tvrdší podkovy. Kuřata slepice, pečivo cukroví. Když ten dá to a ta zas tohle, tak všichni dohromady budeme mít dost. Továrny na kůže, peníze na boty a do vlasů růže a nový kalhoty. A olej na stroje. A stroje na práci. A práci bez boje. Po práci legraci a slunce dost a dost pro staré, pro děti a děti pro radost a radost pro děti. A budem společně svět a mír milovat a budem společně pro ten svět pracovat. Když všichni všechno dáme, tak budem všichni všechno mít dohromady. S válkou zničím vaši zemi. Já, Kazisvět VI., z boží vůle král. Přivedu sem vojska v plné zbroji. Pod kopyty koní se hýne vaše zem. Neblázni, goleme! Ničení a boření pust už jednou provždy z hlavy, to my nechceme. Chce někdo z vás válku? Tak to slyšíš. My chceme pracovat v míru a v pokoji a ty nám můžeš pomoct. Tak goleme, měj rozum. Pane mistr! Peče! Peče! A vy se lidi dívejte, abyste viděli, že to jde. A že to peče. A že máme pravdu my. A že se můžeme mít dobře. A že můžeme mít továrny na kůže, peníze na boty. A do vlasů růže a nový kalhoty. A olej na stroje. A stroje na práci. A práci bez boje. Po práci legraci a slunce dost a dost pro staré, pro děti a děti pro radost a radost pro děti.